Ono se budeš smát, my máme zítra vysílání s Danielem, Daniel Mačovský, slovenským svamim, který zase mluví o tajemství života. A my dneska budeme si povídat tady, Williame, společně o tajemství smrti. Jo, jo, Dana znám, ano. No, to... Znáte se, že jo, on říkal, no, že tě moc pozdravuje. No a já jsem moc rád, že jsi udělal čas, Williame, je to také nečetné žádosti lidí, protože my jsme spolu už natáčeli v minulosti pár rozhovorů, za což ti moc děkuji, protože inspirovali zase lidi a tak jako bych řekl, zastavili. Oni, diváci, vědí, že u mě ty rozhovory jsou na žádost, takže tady máme opravdu nejrůznější osobnosti z nejrůznějších oborů a já ty rozhovory s tebou mám rád, protože jsou vždycky takový jako se zastavení. Jo, takový zastavení, zpomalení. Takže my tady všechny vítáme i diváky, sledující všechny kritiky. Dneska hostem William Politikovič. Jistě znáte, já myslím, že není potřeba představovat. Máš za sebou desítky dokumentů, Williame. A teďka se do kin chystá i nový od tebe. Takový počin, tajemství smrti, kde vystupují úžasní lidé za mě tady. Jaroslav Dušek, Raymond Moody, Dalai Lama, Stanislav Grof, Amit Goswami. A my si o tom budeme dneska tady povídat, o tom, co tomu předcházelo, jak se to vyvíjelo, jak to vznikalo. A také si budeme povídat o tématech, které zajímají diváky. Já tady mám otázky pro tebe, takže budeme si povídat na všeho chuť. A co říct úvodu? Pokud chcete další osobnosti, nominujte ve skupině Zákony bohatství, tady nemáme žádný notičky, všechno to tady vzniká pankově a když hosté přijmou pozvání, tak je tady vidíte. Nemusíte se vším souhlasit, my se pereme o vaše právo nesouhlasit, vy se perete o právo to říci, to tady říkám už 3 roky, takže je to taková laskavá debata s tím, že hosty nechávám domluvit a mluvit v souvislostech. Pokud byste měli jinačí zážitek než William tady, tak ho napište. Nahraďme hejt sdílením. To je taková drobná výzva, možná i k zamyšlení pro mnohé z nás. No a děkujeme vám za sdílení tohoto rozhovoru. Vím, že během rozhovoru pak posloucháte hosta, tak třeba kolikrát nezdílíte, je to škoda, protože třeba lidé, kteří jsou kolem vás, se nedozví o něčem zajímavém, jako třeba teďka o tajemství smrti, o kterém si budeme povídat. Takže děkujeme, že sdílíte, děkujeme také případně za odběr a veškeré odkazy jsou v popisku. Ano, pokud byste chtěli navštívit kino, teďka to je v premiéře, Tajemství smrti, my si tady pustíme trailer za chvilku, tak mrkněte, můžete se rovnou podívat, kde to hrají v České republice a můžete se jít podívat do kina. Doporučuji, já sám si na to zajdu, jsem teďka v Praze, jsem v České republice, budu cestovat po České republice, takže se moc těším a jsem zvědavý. Tak třeba se tam potkáme v tom kině. A třeba mě pak napíšete, jak jste se cítili vy a já vám napíšu, jak jsem se cítil já. Takže mrkněte, pokud byste také chtěli zároveň zase z České republiky do světa, se Sandrou opakujeme poušť, často se ptáte, takže je tam také odkaz, můžete poslat před přihlášku, pokud byste chtěli na Saharu na 7 nocí. Je to daleko od civilizace, na chvilku se odpojit. Takže mrkněte. No a Williame, ty vítej, díky moc, že jsi udělal čas a jak se máš, jak se ti daří, jak se cítíš po premiéře, co, než to tady pustím ten trailer. Děkuji. Děkuji za pozvání, no tak jo, dobrý. Já tě proto mám rád. Protože ty to vždycky řekneš tak srdcově a prostě stručně. Takže my se podíváme teďka na ten trailer, který nám řekne něco o tom, co jsi tady chystal. Jenom nám řekni, prosím tě, jak dlouho trvala produkce nebo respektive výroba tajemství smrti. Kolik času jsi v tom nechal? No, začali jsme v roce 2015. Wow. Takže to je nějakých 9 let. 9 let tvorby. Já si totiž vzpomínám, my jsme s Jarou Duškem dělali rozhovor, to byl ten úplně první, tak on o smrti, on mě říkal, že má z jednoho tématu respekt tehdy. A on mě řekl, že to je téma smrti. A pak se v tom rozhovoru rozpovídal ke konci o smrti a já si myslím, že v té době už to třeba nějak vznikalo, i možná o tomhle tom věděl, co chystá, že už byl možná dokonce součástí, takže jsem sám opravdu velmi zvědavý, protože si na něj vzpomínám a to jsem ještě nevěděl, že on je jeden z těch vystupujících v tomto tvém počinu. No. Já mám přijel jakým průvodcem toho filmu. Ano, ano, že je průvodcem, takže to je velmi pro mě zajímavý potom vidět, moc se na to těším. A já už teda nebudu tady plácat, pojďme si to diváci pustit společně. Vy se můžete teďka uvolnit a jenom si dovolit vnímat tedy trailer z nového filmu od Williama Politikoviče. Tajemství smrti. Smrt je všude kolem nás.
je přirozenou součástí života. Tak proč se jí tak bojíme, obáváme? A končí vůbec všechno smrtí fyzického těla? A nebo něco ještě pokračuje dál? Já věřím, že je spousta věcí, které se stanou po fyziologické smrti. Tam už nemůžeme napravit nic, co jsme učinili v těle. Jak si mám vysvětlit, že jsem ležel na tom operačním stole, ale díval jsem se seshora? To, že jsem byla tak blízko smrti, mi ve skutečnosti umožnilo žít svůj život. Cítila jsem to v tu chvíli, že ta dcera je někde, kde je mnohem líp. Všichni vlastně říkali, že v tu chvíli v tom prožitku cítili obrovskou radost. A kdo to rozhodne, co je skutečnost, co je klam? Každý se musí propracovat k tomuto pochopení sám. Odchod nejbližších je těžký pro obě strany. A pro toho umírajícího ještě víc, protože vlastně jde do neznáma. Ty černý oči mě začaly vtahovat. Skutečná krása totiž pochází zevnitř. Pro mě zdá se smrt to nejkrásnější, co jsem kdy zažila. Ale kde vzít takový důkaz? Najednou ty otázky nebyly potřeba. Najednou tam byly už jenom ty odpovědi. Jakoby nám nesáhla smrt. Proč mi o tom nevyprávěj? Wow. Wow, jaké máš pocity, když to vidíš? Tak ty jsi to viděla asi nesčetněkrát. Tak pracuje v tobě něco, když to takhle vidíš s tím odstupem jako hotový dílo? Tak si tak zaspomínám, jak to se to natáčelo, jak to vznikalo. Na mě to působí, a můj první pocit z toho je, protože téma smrti je v našem, a to už teďka můžu říct, protože jsem procestoval nějakou část světa, v tom našem Europásmu je smrt vnímána mnohdy zatěžkaně, až nežádoucím způsobem, jako něco toxického, jako něco nepatřičného. A mně se moc líbí, že ten trailer, diváci, napište svoje pocity, prosím vás, nechci vás teďka ovlivňovat, napište, jak se vám to líbilo, jak to na vás působí, jestli třeba se na to chystáte, jestli to je třeba téma, který vás i láká, mě teda určitě, protože to je honosné téma, řekl bych, takové, které nás může prohlubovat. Na mě to působí pozitivně ve finále, což mě překvapilo, milé, jo, protože ono samo o sobě už jenom proto, jak jsem Evropan, tak vím a sleduju svoje přátele, jak s tou smrtí nakládají vnitřně a já sám jsem si měl ještě práci a ještě asi budu mít některé ty programy dát pryč, tak mám z toho hezký pocit. Mám z toho hezký pocit. No, je pravda, že někteří diváci v těch diskuzích po filmu vlastně sami řekli, že je ten film nějak uklidnil, že vlastně i povznesl, jo? Že odcházejí v takové povznesené náladě, tak doufám, že přinese i ostatním takový pozitivní náhled na to, co je potom, když to tělo odložíme. Já tady mám hnedka otevírací otázku. Já jsem se zeptal Daniela, kterého taky uvidíte, co nás učí život o smrti. A já se tebe zeptám naopak, co nás učí smrt o životě po tom, co jsi prošel těmi 9 lety tvorby na tomhletom filmu? No tak smrt je neobyčejně strhující proces, je to opravdu vyvrcholení toho našeho života, jak to říkají Japonci. A zároveň je to taková bilance, jak jsme tady obstáli, že jo. My jsme vstoupili do nějaké hry, nechali jsme se jí strhnout a ta smrt nám ukáže, jak moc jsme zapomněli na to, odkud jsme přišli, jak moc jsme se zahleděli do svých zájmů a toho uchránit si to svoje, anebo naopak, jak moc stále se vnímáme jako součást celku a bereme se, že jdeme všichni společně na té cestě a musíme si pomáhat a vlastně vzájemně se vnímat, tolerovat a obohacovat. Tak to si myslím, že ta smrt každopádně vyjeví. Je třeba nějaká část toho dokumentu, kterou si nepoužil vyloženě z nějakých důvodů, že to třeba bylo úplně až moc v rámci toho souladu všech těch prvků, nebo že se ti tam prostě nehodilo. Byla tam nějaká taková část, která pak musela jít stranou a třeba na ní vzpomínáš? No, tak samozřejmě musel jsem krátit, že ten první sestřih měl nějak
hodinu 50, což bylo hodně. No tak zvažoval jsem různé věci, že zvažoval jsem, jestli tam dá takový ten podrobný pohled, protože velice precizní to mají zpracované Tibeťané, můžete se to dočíst, tibetské knihy mrtvých, tam jsou ta jednotlivá stádia velice dobře popsaná a výstižně, i když je to takovým jazykem, kterým třeba my hned neporozumíme, tak jsem tam chtěl dát ten proces, co se všechno děje v tom těle a vzduší a tak dále, ale pak jsem si řekl, že už je to možná příliš odborné, že spíš jde o to, nebo smysl toho filmu je hlavně trošku na pomoci odbourat ten strach z té konečnosti a vlastně přijmout tu smrt do života, protože vlastně týká se to nás všech, ale děláme jako by nic, že jo? Takže je dobré to přijmout a vlastně žít tak, aby jsme měli co nejlépe zúčtováno, že jo, s těmi druhými a nenechávali ty účty otevřené a nedokončené, protože se nám to pak stejně všechno vrací, že jo, to, co nedokončíme, co neděláme, tak pořád se to vrací. Takže čím dřív se s tím dokážeme vypořádat, pochopit to, transformovat, tak tím lépe pro nás i pro ostatní, protože nikdo tu není jenom za sebe, jsme tu všichni společně, že jo, a to tak je. Jsme celek a když to, se to tak naučíme vnímat a žít, tak prostě se ty věci velice rázně začnou zlepšovat. A setkal se v průběhu té tvorby, protože jsi přicházel do kontaktu s mnoha lidmi, kteří třeba tohletu verzi pochopení smrti úplně odmítali, že z toho třeba vznikla nějaká zajímavá debata, kdy se setkali ty staré systémy, nebo to chápání, tak jak to máme ukotveno mnohdy v tom podvědomí, v tom našem českém a slovenském pásmu, s tímhletím výkladem, protože pro mnoho lidí to může být šokující slyšet, že je to nádherný proces, že tam všechno dozrává, že je to takové naplnění. Máš takovou nějakou zkušenost, nebo třeba nad diváky, nad jejich reakcemi? Já bych jenom doplnil, že ten proces je nádherný, ale i náročný, jo? Že není to nějaká selanka, protože z toho našeho, když použiju naše termíny, podvědomí a nevědomí, se vyvalí různé věci, které máme v sobě uzavřené, nevyřešené a ty nás začnou válcovat. A to jsou takové ty depresivní až děsivé prožitky, ale tam je právě třeba mít na vědomí to, co právě zdůrazňuje ta tibetská kniha mrtvých, že všechno to jsou jenom obrazy naší mysli. No a to je právě důležité na to se připravit, stotožnit se s tím a tak dále. Takže jo, tak třeba když jsem mluvil s Mexiku, se znalci těch starých kultur, tak vlastně tam tradičně nebyl žádný strach ze smrti, pro ně to byla jenom změna stavu. A říkali nám, že vlastně strachu ze smrti trošku naučili až křesťané, že jo. Takže ale jinak jsem jako nemám moc potřebu rozpitvávat ten postoj, který tu je všeobecně známý, protože ten tu je. Takže spíš nabízím to, co tu chybí. Díky moc za tvá slova. Jak to vnímáte vy, diváci? Napište. A jak třeba i vy pociťujete to slovo smrt? Když se řekne smrt, co to s vámi dělá? Podívejte se na to. Můžete si to nacítit a třeba se o to podělit teďka tady do komentářů, pokud to tak cítíte. A Vilime, ještě než tady položím ty otázky od diváků, k čemu teda ty máš nejblíž z těch výkladů? Protože oni i ty myšlenkové směry, ať už to je třeba Jižní Amerika, nebo když se podíváme do Asie, do Tibetu a podíváme se do jiných částí světa, tak oni se jemně liší, nejsou tam zas tak výrazný ty rozdíly, tak jak to vnímám aspoň já. Mm-hmm. Jaký z těch směrů tobě je nejbližší a proč? No tak jak jsem řekl, mně je blízká ta tibetská kniha mrtvých, která velice jako podrobně to analyzuje, přibližuje. A z hlediska vědy je mi blízký a vlastně taky to pro mě byla nová věc před x lety. Ten fenomén té sdílené smrti, o tom jsme tady mluvili. A to jsou tisíce pozorování, kterými už ty lidé prošli. Není to nic jako žádný blábol nebo žádná halucinace, protože to prožívá
více lidí stejně u toho daného člověka, který zemře, a umožní jim sdílet část toho procesu. A ten nám právě ukazuje to, co jsem říkal na začátku, že vlastně ta smrt nám zobrazí to, jak jsme obstáli v jednání s těmi druhými, protože ten život vidíme při té rekapitulaci z pohledu těch druhých a zažíváme bezprostředně na sobě to, co oni prožili v kontaktu s námi. Takže je to vlastně takové memento a výzva pro ten náš život, co si se ptám v začátku, že teď, když se to dozvíme, no tak máme čas a možnost změnit styl, že můžeme být empatičtější, vstřícnější a laskavější těm druhým. O to vlastně jde, že jestli to dokážeme a jak moc to rozvineme, protože to vlastně jakoby jediné se zhodnotí. Nebo ukazuje se to tak z tohoto pohledu, který vlastně je nepopiratelný, že to je. A potom samozřejmě i to, jak moc jsme nebojácní, jak jsme během svého života rozvinuli nebojácnost. Že ta realita na nás působí různě, že jo. A lidi se často hned vyplaší a stáhnou se a nechají se ovlivňovat. A to je druhá věc, tak jako jak moc jsme schopni jednat sami za sebe jako, a být, nést odpovědnost za to, co sami děláme. Tak to všechno se nám předestře, jo? Jak jsme v tohle tom obstáli. A takže jo, takže prostě pak se uvidíme ze zrovna z nějakého nadlu a budeme si říkat tak dobrý, anebo sakra, nechali jsme se nějak strhnout tou hrou a nebylo to zrovna nejlepší třeba, jo. Takže teď, když jako máme nějaký náhled na to, prostřednictvím velice zajímavých svědectví, které se opravdu nedají jen tak schodit ze stolu, tak by nás to mohlo přimět k nějakému zamyšlení, jak teda dál jednat, jak dál žít s ostatními, jak se vnímat a vlastně, že teda není se čeho bát, že vlastně ta kontinuita tu je a všichni jsme vlastně propojeni, že jo, a to nám vlastně může dát i velkou sílu vnitřní, že jo, oporu a i vědomí si toho smyslu, toho přesahu, že to není jenom nějaká banalita ten můj život, ale že přispívá právě k něčemu velkolepému, co třeba ani sám nejsem schopen dosáhnout, protože samozřejmě ty naše možnosti nějakým způsobem jsou omezené tím tělem, tím hardwarem, co máme, i když je to se dá překonat, rozvinout. Ale je to prostě proces, no, takže jsme všichni procesu a s tím jsme konfrontováni a bilancováni. Třeba tou smrtí. Díky moc. A co vy na to, diváci? Napište nám, jak to cítíte a prožíváte. A já mám tady otázky, Williame, na tebe. Otázka, co můžeme díky dokumentu Tajemství smrti pochopit? Ty jsi tady o tom mluvil. Chceš k tomu něco doplnit, něco rozvinout? No tak třeba to, že když odložíme to tělo, tak hra nekončí. A prostě, jak zase ještě tak sklidíš, že jo? Jak jsme se chovali vůči druhým, tak to pak prožíváme v tom procesu smrti a to ovlivňuje naše další bytí, že jo? Tu sféru, do které potom vstupujeme dál. Protože to i věci dneska, jak jsem mainstreamu tak zachytil, tak většina věců už se přiklání k tomu, že žijeme v multidimenzionálním vesmíru, to znamená, že je tady x bezpočet realit, do kterých můžeme vstoupit, když jsme součástí a kde se ty naše životy mohou odehrávat. Takže jo, takže když někdo chce nebo zasévá něco, tak to pak jako sklízí. No. Opravdu, jak se říká, ty boží mlýny jmenou pomalu, ale spravedlivě. No. Všichni jako jednou budeme účtováni s tím, co jsme dělali. Neschováme se předtím. V tom je opravdu určitá spravedlnost. A to i dává smysl tomu bytí, jo? Že vlastně, protože tady je nějaká, že i když jsme to, jak jsem říkal, jedna mysl, jedno vědomí, které je iluzorně rozprostřeno do té mnohosti, tak skrze tu mnohost vlastně, no se to těžko zjednodušuje a vyjadřuje, ale skrze tu mnohost se i ta jedna mysl jakoby, nechci říct, rozvíjí nebo poznává, ale
něco takového se děje, jo? Že vlastně je to hra, taková nějaká tvůrčí hra, je v tom ta touha vlastně se nějak projevit, manifestovat a zkoumat vlastně ty možnosti, ty absolutní možnosti té tvorby. A jak se jeví, tak vlastně základem toho všeho je opravdu ta láska. Byť to zní jako až zprofanovaně, ale je to tak, no. Díky moc za tvoji odpověď, Vilhelme. Další otázka. Je nějaká část dokumentu, která je pro vás zásadní? Proč a v čem? No, tak já už jsem taky zmínil, je to ten fenomén té sdílené smrti, který je v té druhé, nebo možno říct si závěrečné části filmu. Protože to je něco, co, jak jsem říkal, zažili tisíce, tisíce lidí, odborníků, lékařů, profesionálů v tanatologii, v paliativní péči. A to nás právě vybízí k tomu zamyšlení, že tu je nějaká kontinuita a že záleží na tom, jak žijeme, že s tím budeme konfrontováni. Tomu neutečeme, i když teď si myslíme, že když něco ostatní neví, že jako se to prostě zatluče. No, není to tak. Díky. Kdy se... Tak, tady to má být asi vám. Kdy se vám v životě zásadně změnil přístup k smrti? Co bylo tím důvodem? No, tak já jsem... Pro mě smrt nikdy nebyla nějaká tragédie nebo něco, čeho bych se měl děsit. Možná v dětství, ano, v dětství jsem byl malej, tak poznával jsem to. Nejdřív jsem k tomu měl takový opravdu neutrální přístup, potom nás takový starší kluci, bydlel jsem v takovém městě v Jindřichově Hradci, kde se rušil hřbitov a kluci nás honili s těma kostba, lepkaba a říkali, že se nás zeknou, že umřeme a tak. Tak toho jsem se trošku bál, jako balej. Ale potom, vlastně, když jsem začal víc pronikat do těch věcí, tak jsem pochopil, že není čeho se bát. A speciálně, když jsem se po setkání s Raymondem Moodym dozvěděl o tom fenoménu té sdílené smrti, tak to pro mě bylo takové završení toho, že to tak opravdu je a že je dobré se s tím nějak podělit, protože bohužel se to v tom mainstreamu nebo v tom veřejném prostoru příliš jako nedemonstruje. No. Jakoby ten strach ze smrti vyhovoval, že skrze to jsme manipulovatelní, vydíratelní, nezlobíme a tak dále. Já myslím, že nemusíme chodit po příklady daleko. Všichni si pamatujeme období opatření a spoustu lidí to vzalo opravdu smrtelně, ale smrtelně vážně, až tak smrtelně, že skoro málem z toho umřeli, z těch opatření, z toho dodržování. Jsou takové příběhy. A když mluvíš o té manipulaci skrze smrt a podíváš se na to dílo, co jsi vytvořil, myslíš si, že má ambice na to nějakou část populace nebo populaci jako celek probudit? Třeba z toho, z té letargie, toho, že to je nějaký atribut, s kterým můžou manipulovat politici, kdokoliv, že to vlastně nemusí být takové téma, které oni nám předestírají, že nám to ukazují tak děsivě a je to hlavní předmět zpravodajství, televizních zpráv, všeho tohodle. Má to ty ambice podle tebe nějakých... Proto jsem ten film udělal, že jo? Protože v jiných společnostech a kulturách tomu tak není, nebo není tomu až tak děsivě, jako se to vyhrotilo teď tady, v té supermaterialistické civilizaci, která totálně vytlačila spiritualitu ze svého života. Tak proto to je, no, aby ten podnět nějaký přišel k tomu. No. Takže já si myslím, že každý, kdo je trošku ochoten přemýšlet o životě a o konci svého těla a nebo o tom smyslu bytí, tak že tam nějaké odpovědi může najít, protože to, co já tam předkládám, to nejsou žádné teorie, žádné nějaké domněnky. Je to všecko ověřeno nějakým poznáním, nějakými opakovanými experimenty, pokusy, prožitky. Všechno má svoji hodnotu, která je podložena nějakou zkušeností. Opakovanou.
Já jsem nedávno vedl s kamarády debatu na téma duchovní rozvoj v České republice. Ať si pod tím kdokoliv představí cokoliv, tak jak ty vnímáš nás jako Českou republiku, jako Čechy a Češky a v rámci třeba svých zkušeností z jiných civilizací, třeba v porovnání, já vím, že porovnávat je takové liché, jo, ale v Evropě, my Češi a Češky v Evropě v rámci duchovního rozvoje, jak to třeba cítíš, když se podíváš na Německo, na Polsko, na další státy? No tak myslím si, že to je docela pozitivní, že tu je tak nejméně rozšířená taková ta náboženská zatíženost, jo? Že vlastně se říká, že Čechy jsou tou nejateističtější zemí v Evropě, ale to neznamená, že by nás nezajímala spiritualita nebo řadu lidí. Ano, jsou tu lidi, kteří žijou z toho docela zdatně, ale každý, kdo má zájem o nějakou, o ten přesah, řekněme, nebo o nějaký smysl toho, čeho jsme součástí, tak to hledá, že jo, teď je to velký zájem, já nevím, je tu ten neošamanismus, spousta lidí se zajímá o vesměry, buddhismus, který je v podstatě, když eliminujeme náboženství, tak jde o hlubokou duchovní nauku, byť má taky ten náboženský rozměr v určitých zemích, no tak to si myslím, že je dobré, že jako jsme otevřeni tomu vlastně přijímat tu nenáboženskou spiritualitu, jo? Bez těch dogmat, bez těch právě těch manipulativních struktur, protože je dobré si přiznat, že všechna náboženství se rozvíjejí v souladu s politickou mocí, že rozvoj křesťanství v Evropě byl provázen velkým násilím, to jako je historicky doložené. Někde to bylo i tak, že kdo nepřijmul násilí, tak mu šla havadu, teda pardon, křesťanství, tak mu šla havadu. Myslím, že ve Francii to bylo takové razantní v určitých dobách. No, takže v tomhle směru je to dobré, no, že jsme takový otevření a hledáme právě to takové to přirozené, co vlastně rozvíjí ten lidský potenciál. A právě i tu zájemnost. Děkuju. Další otázka na tebe je tady od Aleše. Víte, kolikátou inkarnaci žijete? Jak hodnotíte stav svého duchovního vývoje? Bude třeba se ještě několikrát inkarnovat? Tak já jako nemám potřebu hodnotit ani druhé, ani sebe. To jako se ode mě tak nedočkáte. A prostě jako ani těmi minulými svými inkarnacemi se příliš nezabývám, prostě ano, co bylo, bylo, má to i nějaký samozřejmě kontext s tím, co je teď, ale to je pro mě důležitější, co je teď, zabývat se tím, co probíhá právě. Děkuju. Další otázka pro tebe od Hanky. Na co jste v životě změnil názor a proč? Děkujeme moc, Hance, za otázku. No, to ani jako nevím, jestli něčem jsem mohl bych říct třeba na té smrti, když jsem se její dětství bál a teď se jí nebojím, tak řekněme, k tomu se můžu vrátit. No. Nebo teď vlastně vůbec nemám strach jako z ničeho, jako, že to je takové. A dřív jsem se třeba jako i něčeho, jako dítě jsem měl nějaké strachy, že jo. A teď už ne. No. Nepojímám nic nepřátelsky. Já jsem byl vlastně před ani ne dvěma týdny jsem byl v Angole, kde jsem se setkal mimo jiné se Sany, my jim říkáme křováci. A my jsme se jich ptali, máte nějaké nepřátelé? Řekli, ne, nemáme žádné nepřátelé. A to je pouštní oblast, že jo, kde žije spousta těch jedovatých hadů. A já jsem se ptali jsme se, a ublížilo vám někdy nějaké zvíře, nebo uštmul vás někdy nějaký had? A ne, neuštmul. Takže vlastně je to o tom naladění. Pokud pojímáme tu realitu a okolí nepřátelsky, no tak s ní bojujeme. Jestliže ji pojímáme přátelsky, no tak s ní žijeme v nějakém partnerském, harmonickém vztahu. To potvrzují i ty úžasní křováci, kteří jsou mimo jiné výborní herci, ty to mají fakt jako v krvi, jako ty. Tak jako oni nerozlišují posvátné a profání, že jo, tak prostě
cokoliv jsme tam po nich jako chtěli, že jsme tam ukázali, tak oni se to užili s úžasnou jako vervou, ukázali nám, jak třeba jdou na lov a tak, jak loví, nebo jak sbírají něco, tak to byly velké zážitky s nimi. No. Já jsem tam byl jako nejstarší, že jo, tak ten přišel, když viděl, jako ušedoval se jeho starého muže už, jo, tak přišel ten šéf té vesnice s manželkou za mnou a hned mě zavedl do své chýše a řekl, aby jsem si tam lehl a vyspal se, jako odpočinu si. Uklízeli tam ty luky a šípy, aby jsem si mohl lehnout jako na lůžko. Jinak v těch chýších nic jiného není, tam prostě je ohniště, je tam nějaké lůžko a jsem tam nějaký ten luk, šíp nebo nějaká sukínka náhradní pro ženu. A to je všechno, nějaký hrneček, možná žiju tam velmi jednoduše, no, tam. Byli vděční i za vlastně prázdnou petláhev, odsedili jako dárek. A když jsme jim třeba dali sůl, tak to, si to sypali hrsti do pusy, že oni to nemají, že jo. Tak prostě takové základní věci tam byly velice vděční. No. V podstatě není ani voda, tam se nemijou lidi, ani my jsme se nemili, jsme tam stanovali, tam nejsou hotely. Takže vodu, co jsme měli, tak ta byla na pití, vaření a jsme si tak trošku opláchli obličeje a to bylo celé. Díky moc. Další otázka tady je pro tebe od Hanky. Je nějaká otázka, kterou vám zatím nikdo nepoložil a vy přesto čekáte, až se vás na ní někdo zeptá? Pokud ano, jaká je to otázka? Ne, já jsem otevřený čemukoliv, ale že bych nějakou očekával, to co přijde, to přijde. V rámci těch otázek je třeba nějaká otázka, která přišla k tobě od těch domorodců nebo od těch lidí, který jsi navštívil po světě a překvapila tě? No tak spíš se jich ptám já, že oni jsou takový, že se moc neptají, jakože oni taky žijou tou přítomností a neptali se mě vlastně jako nikde na ní, spíš já se jí ptám kvůli tomu filmu, že něco mohl sdělit. Ale oni jsou úžasní, no, jako my jsme vždycky stanovali vedle té vesnice, poblíž té vesnice a oni tak večer vždycky jako přišli, jako udělali si vedle nás ohníček, jako tak nerápadně, že jo, a tam třeba jako trošku tam jako tak zpívali nebo něco. No a my, když jsme třeba přišli za nimi, k tomu ohničku a třeba jsme s nimi začali zpívat nebo tak trochu blbnout, tak oni měli úžasnou radost. Jo. Oni celý minuty jako výskali, skákali tou radostí, že jsme s nimi a že jako spolu něco děláme, blbneme, tak to byla taková neskutečná radost, že prostě pro nás to bylo až takové dojemné, no, že jak to oni prožívají a sdílejí s námi. No. To je hezký, mám taky takovou podobnou zkušenost v Nepálu, když jsme tam procházeli mezi těmi šerpskými domovy, tam už jako v těch horách, tak jak měli radost vyloženě jednou z toho, že s nima člověk byl, jakože s nima trávil čas a třeba vyloženě s nima jenom pozoroval, co třeba dělají a je to taková ta určitá forma lidské radosti, jako jenom z toho kontaktu, z toho setkání s těmi lidmi. Mně osobně připadá. No. To ještě můžu doplnit vlastně, když jsem byl v Kalkatě v domě matky Terezy pro umírající, tak tam vlastně zase takový ten kontrast, že u nás se s tou smrtí bojuje, ale tam ti lidé jsou s tím smíření. Jo. Tam opravdu ty dobrovolníci chodí po městě a sbírají na ulicích lidi, kteří už umírají. A byl tam vlastně 20-letý, asi tak 20-letý kluk, chudák, jako kosta kůže, úplně, jak známe ty fotky z koncentráku, ležel tam na zemi a kdykoliv já jsem se nad ním zastavil, tak on se na mě usmál. Jo, prostě jako, já jsem samozřejmě taky na ně usmál a on byl prostě vděčný za to, že já tam chvilku postojím a dívám se na něj. Jako. A vlastně ta sestra, že jo, tam přišla a řekla mu, hele, tvůj okamžik přichází, může se to stát i teď v noci, jsi připraven. A on řekl, Bůh bere, Bůh dává.
Milena Moravcová, jak vnímáte současnou situaci ve světě a smysl toho všeho v kontextu dalšího směřování a pokračování lidské civilizace? No, tak už jsme o tom tady taky mluvili, že i v tom kontextu těch vlastně těch sdělení těch orákul, že prostě buď se naučíme vnímat, že jsme tu společně a přestaneme si hledět svých osobních zájmů, těch materialistických, nebo možno říct egoistických zájmů a začneme spolupracovat, pak se ty věci opravdu zlepší ráz na ráz. No a když se to nepodaří, no tak to tady může skončit, no to taky se to stane, že se to nepovede, no tak co s tím, no? Ne každý se dá poučit, ale věřím tomu a jsem optimista, že tu cestu najdeme. I to tak vypadá, jako jo, opravdu všechny věci nasvědčují tomu, že možná i v blízké době budeme svědky velkého pozitivního obratu. I tak to vlastně o tom mluví v tom kontextu i ta orákula nebo šamani, pouštní šamani Mexiku a další, že je takto už v podstatě i rozhodnuto. Takže to mě taky plní optimismem. I to, že vlastně čím dál tím víc lidí, což se vracím k té otázce, jak je to v Česku, se otevírá těmto věcem, tomu přesahu a nebo i přijetí té smrti, že tak to všechno nasvědčuje tomu, že se něco v té společnosti děje, že taky vidíme, že nebo může, když chceme, tak můžeme vidět, jak to s něma podivně koulí, že určité struktury a že to, co nám sdělují média, je spíš to, co si máme myslet, než to, co se opravdu jako děje. Že tady je nějaké naše ovlivňování, tak to taky čím na to už je tak jako prvoplánové, že se to dá taky snadno prohlédnout. I s těmi stále úpornějšími zákazy, cenzurami, všeho, co prostě se někomu nelíbí, jako například to, že teď, když se vrátím k té Africe, tak tam jsem s Rudou Švaříčkem, cestovatelem a vlastně on pravidelně zveřejňoval na Facebooku ty fotografie, co jsme tam viděli a jak jsem říkal, tam se žije jak za starých časů, to znamená, že ty ženy jsou nahoře bez. Takže po několika fotkách, které tam zveřejnil, mu to Facebook zablokoval na měsíc. Tak co na to říct, no. Já mám ještě jednu otázku na tebe, Williame, díky moc za tvoje vyprávění. Občas se setkávám, já jsem se vrátil do České republiky po 10-11 měsících cest východem a my jsme také byli v kontaktu po tu dobu, byla to i Indie a další místa a mě se občas lidi ptají na to, jak, když se třeba vydají na tu cestu objevování té svojí duše, možná se otevře i téma smrt na té cestě a další, jak zvládat reakci ostatních lidí, třeba v práci nebo v rodině, kdy najednou slyším od těch lidí, že jsou nazývány blázny nebo ezoteriky nebo úplnými hotentoty. Jak bys tomu ty přistupoval, co bys jim odpověděl? No tak já se to sám zažil xkrát, že už jako vždycky jsem byl takový exot, jako vždycky jsem byl jiný než na škole, na vysoké škole, na FAMu, práci, všude v televizi český. A taky se to mění, jo. Taky už i mi říkají kolegové, pro který jsem byl, že třeba sami meditují a tak dále. Je to pochopitelné, když ty lidi s tím nemají tu zkušenost, co vy nebo ti, co se ptají, no tak těžko to můžou pochopit nebo stotožnit se s tím. No, takže dobré je najít si přátele, kteří tomu rozumí, kteří jsou podobně naladění a chápou to, že jo. Takže já jsem vlastně teď obklopen těmi přáteli, mohl bych žít i v iluzi, že žiju v takovém světě, ale není to tak samozřejmě. Protože když vykouknu, tak to v uvozovkách zdravé jádro národa žije jinak, jinými jako hodnotami a v jiném přesvědčení, ale to nevadí, no, tak prostě říkám, každý máme svoji zkušenost, nedá se to vnutit, každý sám si to musí dojít
Jo, přicházíme k tomu různými cestami, ale bez nějakého podnětu, bez nějaké zkušenosti to málo kdo jen tak přijme, že jo? To je logické, takže je dobré mít s nimi trpělivost, schovývavost, tolerovat to, že jsou jiného názoru, a pokud potřebujeme ty spřízněné duše, jakože to je dobré, doporučuji mít okruh spřízněných duší, tak si je najít. No. Jsou tady, je tady celá řada všakých združení, společností, jednotlivců. Dneska ty sítě tomu určitě mohou pomoci, jak se skontaktovat s někým, s kým si budu rozumět, nebo kam můžu chodit a povídat si a vzájemně se pozbudit, posílit a nevzdat to. To taky říkají ty orákle, ať vydržíme a nevzdáme to. Toba sice na nás tlačí, ale nemáme to vzdát. Říká William Politikovič, dokumentarista, spisovatel a také autor nového snímku a Tajemství smrti. Já ti moc děkuju, Williame, za moc milý a hezký rozhovor. A myslím si, že toto stačí, že i tak je tam spoustu sdělení za těmi sděleními a nikdy méně více. Takže to není o té časové pásce. Pokud byste chtěli vidět Tajemství smrti, tak jděte do kina. Dole máte odkazy, můžete se přímo podívat. Mrkněte, zajděte, já se chystám též a můžeme si potom pozdílet, jaké z toho máme pocity, co si z toho odnášíme, co nás inspirovalo. A máte tam také odkazy na Williama. Pokud byste chtěli třeba sledovat další jeho tvorbu, další práci, tak se mrkněte. No a v neposlední řadě, pokud byste chtěli před koncem roku se někde odpojit a na chvilku třeba prozkoumávat své nitro, je tam možnost jet se mnou a se Sandrou na poušť na 7 nocí. Takže tam je taky možnost, jestli chcete a cítíte to, je tam předpřihláška. No a Williame, já se na tebe těším osobně. Vy teďka v této době, co to asi vidíte, tak vy to vidíte v den, kdy my se s Williamem takhle jsme na pódiu a povídáme si. My to přednatáčíme. Takže Williame, díky za to, že jsi dorazil. Doufám, že tam jsi se mnou. Moc děkuju. A pokud byste chtěli vidět i záznam z toho, z této besedy, tady to máš, tak mrkněte dolů. Je tam také možnost nějaká časově limitovaná, nejspíš se kouknu na záznam. Takže podívejte, my se tam setkáváme v této sestavě. A je to moc, je to legrační, Williame, protože on tam je i Petr Wachler, že? On dělal Tajemství a smysl života a ty přecházíš vlastně o rok později ve stejném období téměř s Tajemstvím smrti. Takže to bude krásný vás tam mít takhle oba dva v jednu chvíli a povídat si o tom, na to se moc těším. Jo, včera byl na promítání ve Světozoru, takže... Byl? Jo, a byl spokojený, líbilo se mu? No, zdálo se, že byl nějakým způsobem zasažen. Nebyl mrtvej, jo? Neumřel. Ne, přežil. Dobře, tak jo, takže hele, já se taky těším a jakmile to uvidím, tak vám taky dám vědět, diváci, jsem na to sám zvědavý. A Williame, tobě se moc daří. Děkuji. Dáme spolupráci, vždycky se potkáváme po nějakém čase, je to moc hezký se s tebou povídat, takže děkuji za to, co děláš a ještě ti dám potom... Taky děkuju, dám ti prostor ještě k závěru, pokud bys něco chtěl divákům. A vy se opravdu mrkněte dolů, je to pod tímto videem. Já vám chci zároveň poděkovat za sdílení dál tohoto rozhovoru, aby další lidé se třeba seznámili s tím, co teďka jde do kin, aby se seznámili s naším povídáním tady, protože se třeba můžou zamyslet nad něčím, co v naší zemi, potažmo možná v Evropě, je považováno za tajemné a temné, tak můžou slyšet nějaká hezká, laskavá slova a třeba se nad tím jenom na chvilinku zamyslet, povznést. A takže děkujeme za sdílení, děkuju také za vaše komentáře, třeba máte jinačí zkušenosti, jinačí zážitky, že jste se podělili, to je moc hezký a děkuju vám. No a Williame, něco k závěru, ty máš ještě, co bys lidem rád zkázal? Teda? No tak prostě jako, jo, doba je náročná, tak jako myslím, že je dobré, když každý se bude snažit vydávat to nejlepší, pokud chceme tu nějak žít dál, aby to tady nespadlo, jak jsem řekl, tak opravdu je důležité, jak... Bože, opravdu na každé maličkosti záleží. Ono se to zdá někdy jako banální, jakože co já, nebo co, jak se chovám. Ale právě ty úplně ty běžné každodenní věci se sčítají a ty vytvářejí ten obraz světa. Takže vlastně záleží opravdu na všem, co děláme, co říkáme. Takže je dobré tohleto nějak se nad tím zamyslet, zvážit, zhodnotit a vlastně snažit se to projevovat v tom duchu té spolupráce, no, toho vzájemně si pomáhat, chápat se, tolerovat.
Tak to teďko běží jako takové velice rozhodující nechci říct finále, ale prostě je to velkou měrou ve hře a ten následující vývoj prostě závisí od toho, byť si myslím, že to dobře dopadne, ale je to důležité teď, jak se každý z nás k tomu postaví, to určitě. Děkuju moc. Vám diváci přejeme hezký den. Opatrujme se a budeme. Těším se na vás zase v dalších vysíláních. William, já na tebe se těším osobně. Děkuji moc, taky se těším.